Zdarec, Mike Irvin je tady a 16. díl nepojmenovaného vlogu, aspoň tuším, že je to 16., ale celkově každý víkend spolu jedeme přes 400 týdnů, což je docela masakra, ale tahle ta nová forma mě mnohem víc baví, protože se na tom můžu trošičku víc vyřádit. Ok, dneska pro vás mám několik odkazů, některé jsou velmi závažné. A některé my, a některé jsou k zasmání, OK, to je celkem normální. Nakonec si dáme něco trošičku k uvolnění, ale hned ta první zpráva je obrovsky důležitá. Ministerstvo financí spustilo připomínkování, dámy a pánové, takže podívat se na tenhle odkaz, řešit to, že vám chtějí zdanit, a docela extrémně chtějí zdanit elektronické cigarety, a vyjádřit se k tomu. Proto použijte e-mail připomínkové.řízení zavináč neboli ministerstvo financí České republiky.cz OK? Zašlete jim svoje připomínky, vyjádřete se k tomu, upozorňuju, prosím, vyjadřujte se slušně, vyjadřujte se tak, ať se za vás maminka, ani ostatní vapeři, ani Mike Godwin, dokonce ani Mrkev nemusí stydět. Ještě ten by se nestyděl ani za to, kdybyste na rohu prodávali ten perník, ale to je úplně jedno. Prostě slušně prosím. OK? Oba dva palce nahoru, jdeme na další zprávu. Tentokrát to budeme mít takový trošičku vape dezolé. Seznam zprávy. Konstatování lékařky. Nevíme, co nikotinové sáčky a vapování udělají za 20 let. Ale ano, víme. Někteří vapeři už jedou 20 let vapinga. Hariteco, co? Žijou, chodějí po svých, nemusí denně plivat kýble likvidu ze svých plic, Nechodí na transplantace plic a možná jediný, co by mohlo být trošičku problém v tomto případě, bývá u některých vaperů akné a opár neboli herpes. OK, ale otrava, kolaps, jibka, strašit, strašit, strašit. Znáte tu mentalitu, tak to je přesně ono. Přitom to vypadá tak nevinně. Barevný sáček s příchutí, ovoce vložený pod jazyk a následný příval energie. Teda nevím, od kdy z nikotinu je příval energie, já jsem nikotinový sáčky zkoušel a jediné, co se mi z toho udělalo, bylo blbě, moták a trnuli mi zuby. Takže fantazie už nikdy víc. Sáček ale obsahuje jed a návykovou látku v jednom. Nikotin, dámy a pánové, obě v století zjistili jsme, že nikotin je návykový a jedovatý. Nice, dobrý. Oboje dvoje se navystřebává snadno a rychle. Počkat. Jed a návykovou látku v jednom, obojí se navystřebává snadno a rychle. Dovedete si představit situaci, že by se nikotin jako jed a návyková látka vstřebával jako návyková látka velmi pomalu a jako jet mnohem rychlejc? Výborný titulek, chválím, to dává logiku. Školák se může předávkovat 40 a násobnou dávkou nikotinu. Ty brďo, jestliže na sejmutí školáka by bylo potřeba 70, dejme tomu 50 mg nikotinu, 40, to jsou 2000 mg nikotinu, říkám to správně? Kolik by do sebe musel narvat? deset sáčků naraz. Celý ten pakl naraz. To asi nejde, že? No ale dobrý. Bu, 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 to je strašně důležitý. Prodej sáčků je sice omezen věkem, přesto mám zkušenost s nikotinem většina dětí. Přesto má zkušenost s nikotinem většina dětí. Vyplynulo to z dotazníku. Hezký, hustý. Paní profesorka Koziar Vašáriová u mě fakt nemá dobrý jméno. Fakt nemá. Jo, protože bu, bu, bu nám jde. Plice jako mozek, nádhera, jo, rozloha plic, velké jako hřiště na tenis. A co je největší sranda, existuje část duchu, kterou nepoužijete a nemůžete použít. Tento malý objem dostanete při prvním nádechu a už ho nikdy nevydechnete. E, nezůstává v plicích furt ten stejný vzduch. To se říkalo, když si u kuřáků vdechneš první potah cigarety a už ho nikdy nevydechneš. Tak to trošku nejde, ne? Bůh to bych měl v plicích někde dole zásobu vzduchu, která se mi nemůže měnit a zůstává furt stejná, tudíž to musí být pěkný humáč. A nebo by s tím pádem by se nemohlo stát, že vdechnu něco a už to nikdy nevydechnu, protože bych to musel vdechnout na svůj první dětský nádech jako novorozenec. A nebo tady někdo kecá, že se ten vzduch nemění. Jo? Jasně, že se mění. Prudkej nádech, ten vzduch se v plicích, v plicích promíchá, něco vydechneš něco malinko v, těch plicích musí vždycky zůstat. Proč? Aby se ti neslepili. Co se stane, když se to slepí? Třeba vyražení dechu. Nemůžeš chytit zpátky dech, samozřejmě, problém, jo, jasně. Ale tohle to strašení a tohle jako takový trošičku překrucování je hrozně fantastický. Ten vzduch se samozřejmě obměňuje kompletně v celých plicích. Absolutně bez diskuze. Absolutně bez diskuze se obměňuje v celých plicích. Ale paní doktorka řeší, co bude za 20 let, a že vlastně cigarety jsou jako špatně, nikotinovy sáčky jsou špatně. Paní doktorka pneumoložka, už jsem se setkal s jednou paní doktorkou ze Slovenska, taky speciálská pneumoložka, která si taky plácela dobré hlody, ale tak paní doktorka Koziar Vašářová aspoň netvrdí, že z baterie, z vejpůlky můžou proniknout těžký kovy do spirály a, a podobně, jo, takže o, o, OK, já to nebudu dál komentovat, prostě si to pročtěte, pobavte se, udělejte si obrázek sami. Je to částečně pravda, částečně bububu bu, bu a jak moc bububu, bu, bu, to mě dejte do komentářů, schválně si to dokážete vyhodnotit. Další. Odborníci varují před vapováním, závažný zdravotní důsledky, toto se stane s vaším jazykem. Bo <laughs> Tentokrát topky SK. Takže vaperský jazyk. Normálně, fakt vaperský jazyk. Jo, hovoríme o vaperském jazyku. Dobrý, no. Takže ti otupí chuťový buňky, ale tady je to normálně jako obrovský problém, že už se to nikdy nespraví. Ch chuťový buňky jsou imunní vůči chutím a. O vaperském jazyku jsme se bavili. Přestaneš vnímat jednu chuť, protože ji používáš neustále dokola. To samé se ti stane v reálném životě, že pořád budeš uh, jíst vanilkový puding a nic jiného než vanilkový puding a budeš milovat jeho chuť. Stoprocentně po týdnu jedení vanilkového pudingu za A budeš mít tak nasycený sweet point, nebudeš chtít v životě vidět za B, totálně neucítíš jeho chuť. Jo? Prostě Dobrý, no, zdravotní následky jsou závažný. A jedeme evali. Jedeme evali. Zdravotníci a odborníci už roky varují před vlivem vapingu, nejméně teda hlavně u mladých lidí. CDC v roce 2020 eh, mělo 2800 hospitalizovaných uživatelů vejpu, 168 z, z nich zemřelo. Proč pletete dohromady evali s nula problémama s vapingem. Jestliže někdo užívá trenskou cigaretu, jak ji užívat nemá, užívá v ní náplň, která k tomu není určená, tak to prosím, nesvádějte na vaping. Toto je normální novinářská kachna, normální lež. Já si dovolím říct, že je to normální s***vená Vapingně Vaping je bezpečnější. Jo? E-cigarety dodávají do těla množství látok, které jsou potenciálně škodlivé. Potenciálně, ne? tak ale cigarety dodávají do těla množství látek, které jsou prokazatelně škodlivé. Ano, a karcinogení. Takže de facto vaping je bezpečnější. Sorry, ale toto je splácaný, jako když pejsek a kočička vařili dort prostě. Hele, dej tam absolutně všechno, ono z toho něco vyleze. Doslova a do písmene to je zlo, takže topky SK taky máte odkaz dole pod videem. A poslední, kouření versus vapování. Co je zdravější? Ani jedno začíná zjišťovat věda. Časopis pro ženy. Gratuluju, vy ode mě získáváte zlatýho bludišťáka pro tenhle ten týden. Ani jedno není zdravější. Kdo by to čekal? To je zjištění normálně na policera a Nobela k tomu. Ani jedno není. Z... <laughs> ale jedno je méně škodlivé než druhé, že? Ježíši Kriste, tahle ta rétorika, časopis pro ženy, uh, já jsem feminista, já zastávám rovnoprávnost mužů a žen, ale v, koukám se uh, ve světě stupidity, prostě nepotřebuješ být feminista. Uh, svět stupidity nezná pohlaví, nezná barvu nezná tvar orgánů, prostě ten jede. Před stolety byla rakovina plic vzácná, tak pokud se bavíme před stolety, jakože je rok 2023 v tom důsledku obrovského, obrovského industriálního boomu. Rakovina plic taky nebyla tak úplně jako vzácnost. Jo, počítá je, je silikózou plic, končí rakovinou plic, nebyly to úplně vzácné onemocnění, popcornový plice z Ameriky a podobně kouření versus opování, zatímco dnešní šedesátnice se vesele prokouřili koncem 20. století zahalený dýmem mentolek a dalších cigaret, tvářících se zdravě, cedy mají pocit, že na to vyzráli. Tu ošklivou páchnoucí věc prostě nahradili je cigaretama. <laughs> ne, toto jako přicházejí jiné způsoby inhalace nikotinu, což je ale dobře, říká se tomu alternativní, méně škodlivý způsob příjmu nikotinu. Takže každý den zjedem, ale pozor, jenom u vapingu, nikoli u cigaret. OK, rozumíme si. To je, nikotin nemá bezpečnou dávku, ale ano, ano, každý toxin, každý jed, každá substance, dokonce i voda, má svou bezpečnou dávku. Protože jed určuje právě ta dávka. Takže i vodou si můžete přivodit odžití. A to ne je formou toho, že se do ní potopíte na dobu libovolně dlouhou, ale to, že ji vypijete až moc. Začíná to otokem mozku a končí to obrovským prušvihem OK? Nikotinový sáčky a vapování běžná součást života, vzácnější než srdce. Mně to přijde, že tady holky uh, z časopisu pro ženy tak trošičku jako obšlehly, obšlehly článek, ze seznamu a přidali si do toho nějakou svoji úžasnou drobnost, jako jsou záněty průdušek, ale rozhodně plice, toto je, toto je jedno z pravdivých konstatování, plice nebolí. Říká se, že plice nebolí, to je pravda, i proto bývá karcinom plic odhalen v mnoha případech až příliš pozdě. Ano, ano, tady souhlasím, jo? Je, to, je to, je to, tak, tady, tady to může být samozřejmě problém, ale to je problém, hele, rakovina plic není problém jenom u lidí, kteří kouří, není. A mimochodem, kdyby se došlo na karcinom plic z vapingu, byl by to první případ, absolutně první případ, jo, a nejspíš by byl spojený s tím, že člověk byl předtím kuřák a už si ty plice dost dodrbal a, a tak dále, a tak dále, jo, zase, s kým jsme si povídali, profesorka Mudr, Martina Koziárva, Šáriová, tak proto mě to připadá, jak vyšlehli ze seznamu, že to ta samá profesorka e, v pořádku. Hle, já nemám nic proti varování, já absolutně nemám nic proti varování, proti osvětě, proti tomu, že někdo přijde a vysvětlí vám, jak to funguje, co je na tom špatně. To je neskutečně dobře, ale mám něco proti takovému projevu. Víte proč? Protože to je strašení, to je vytváření bludů a mýtů, se asi takovýmhle obsahem faktů. To znamená, že vezmu takovýhle hrnek, který já jsem ještě před chvilkou měl, plný kafe, dám tam uh, asi tolik faktů, což je tolik, kolik já tam mám mlíka, zbytek mám prostě to kafe. Pořádně to promíchám udělám z toho miglaj, který na serveru lidem do hlavy a vy pak potkáváte na ulicích chytráky, kteří vám říkají, co to děláš, cigarety jsou lepší, nepoužívej to. A jak jsi svýho borec. Nestali se o mě. Jo? Jo, toto všecko je prostě bulvár prvního zrna, na do sebe a opravdu strašení, strašení, strašení. Největší problém prostě je ten, že bulvár je prostě u nás nejvíc čtený. Absolutně nejvíc. Fajn. Dáme si něco pozitivního nakonec. Tohleto studio. Tohleto studio. Se zase bude trošičku měnit. Měli jsme stream, kde jsem instaloval nový světla. Světla absolutně nefungovaly. Hej, 300 euro, dvě světla, pět minut svítilo tma, deset minut svítilo tma. Střídali jsme různé zásuvky, zkoušeli jsme různé místa tam to svítilo třeba hodinu, pak to přestalo svítit, tady to svítilo 5, 10, 20 vteřin, to svítilo hrozná hlína, já byl úplně na infarkt, chat se na streamu bavil na můj účet, takže doporučení pro vás, normálně chodte za náma na streamy, protože občas se tam fakt pobavíte, měl z toho být záznam, mě nakonec přetekly nervy a není nic a můžete si za to sami, <laughs> ne, můžu za to ty světla, mě to přišlo, jako úplně zbytečný vydávat video, jakože brutal fail, vracím zboží. Jo, OK, zboží je vrácený, jsou objednaný jiný světla, trošičku dražší ještě v okousíček ale fakt v okousíček jenom, jsem na ně obrovský zvědavej. A tady, e, takže, takže zase dojde nějaké změně. Jo, ještě mě přijde tuning na e, tenhle ten gimbal a i jednotka, která přijde sem, a což jsem obrovský zvědavej. Ten gimbal potom bude umět face tracking. Takže prostě asi někam postavím kameru, dám sledu tenhle ten ksicht, a kamera, šu, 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 a já tam budu moc prostě, rozumíš, tancovat čardáš, hej, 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 makaréna a tak dále. A bude to prostě hrozný nářez, takže potom uděláme ještě jeden studio tour, až tady budou světla, všechno bude funkční, ale k tomu se váže jedna věc a rád bych od vás do komentářů názor, budu zakládat nový YouTube kanál, kde budou věci z to znamená, děláme unboxingy, děláme různé reakce, bavíme se na účet e, ostatních i mě a vůbec jako různé skeče probíhají a je toho fakt hodně a je vás na streamech čím dál tím víc. Teďka už se dostáváme řádově 100 a víc lidí online, jo? což je prostě obrovský mazec. Já vám za to moc děkuju, neskutečně moc vám za to děkuju. Ty streamy jsou čím dál tím víc živý. nestagnuje to, jde to nahoru. Takže všichni brečej, všichni velcí streameři, omlouvám se, všichni velcí streameři brečej, že Twitch umírá. No a někteří streameři nebrečej, protože mají progres. Jo. Dejte mi vědět, co si myslíte o tom, jestli je to podle vás dobrý nápad založit zvlášť YouTubeový kanál na tyhle ty žblechy, Twitche na reakce, unboxingy různé připomínky, různé how -to videa a prostě takové jako galimatiáž toho, co se nám odehraje online. Díky za to předem, budu za to obrovský moc rád. Pokud se video líbí, poprosím odebrat, lajkovat, sdílet. Za to budu taky obrovský moc rád. Participovat se na těch streamech, protože vy jste součástí té rostoucí komunity. Paráda. A čeknout moje kofí, protože jenom na vás, jenom a jenom na vás závisí můj růst, a zároveň s tím i moje prosperita. Nemám žádný sponzory, neberu peníze nikde jinde. OK? Všecko v rámci této online tvorby máme provázané jenom spolu. S žádnou firmou, s nikým jiným, prostě jenom spolu já a vy, moji diváci. A aby to nebyl ještě úplný konec, přijďte čeknout můj TikTok, kde dávám krátké upoutávky, teďkom aktuálně na videa, které se blíží. Přijďte čeknout můj Instagram, který je na tom velmi podobně. Takže si můžete vybrat krátký upoutávkový videa, takže uvidíte, jestli vám to za to stojí nebo ne, jestli vás to zajímá nebo nezajímá. OK. A ještě jedna malá drobnost na konec. Zo Olomouc, dámy a pánové, s mými kábičkáři. 19.8. se potkáme s lidmi, kteří mě podporují na kofi v zoologické zahradě Olomouc. 19.8. je za 14 dní sobota. Začínáme 11.30. V Sokolské ulici v Olomouci u Aroma restaurantu, kde si dáme papu, následně vyrazíme. Kdo přijede vlakem, ten se musí nějak dopravit na tu Sokolskou, Jde tam přímo tramvaj z vlakového nádraží, potom to bereme autama na tu zologajdu a automa to potom po zoologické zase rozvezeme na nádraží a tak dále a kdo nepřijde do toho armorestaurantu dát si gáblík a tak, tak se potkáme ve dvě hodiny před zoologickou zahradou. Takže kávičkáři, je to pozvánka absolutně pro všechny, ale kávičkáři, vstupný je na mě. Bude zoologická, pokec, budu rád, když nafotíte fotky, kdo tam budete, natočíte videa, já si beru svý vybavení taky, kameru, gimbal, budeme natáčet, slepíme z toho potom jedno obrovský video, takový naše komunitní, budeme se podívat na zvířátka, který sponzorují svým jménem i vaším jménem a potom bude volná zábava, a skončíme se zoologickou. Většinou to bývá takový trošku divočejší díl do noci. No. Jak kdy, ale každý rok se takhle potkáváme. To je ta nejlepší možná zpráva nakonec, takže já vám obrovský děkuji, těším se na vás. Kdokoliv můžete přijít, ale kávičkáři mají vstupný ode mě zdarma. OK? Já se s váma loučím, přeju vám pěkné ráno, pěkné poledne, pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Rozmazlujte mě, já budu rozmazlovat vás. Hlavně, buďte zdraví, a buďte v pohodě a používejte mozek. Čau, čau, čau!